Já vás vítám u dalšího videa ze hry Panzer 1 a je tady slíbený finále za Sověty. Čeká nás poslední mise, která je zároveň jedinou solo misí, která v této druhé kampani vůbec byla. Takže bohužel tady dneska se mnou není Tamas, takže nemusíte ho přivítat velkým potleskem jako obvykle. Bohužel dneska to budeme muset odehrát sami. A jestliže minule jsme hráli obléhání Berlína, tak co ještě zbývá? Kde ještě budeme bojovat? Budeme snad bojovat proti spojencům? Ne, nebojte, nic takového se nestane. Stále ještě budeme bojovat proti Němcům a pojďme se teda na to podívat, jak se tam mise jmenuje a kde se odehrává. Říšský sněm. Skutečně je tomu tak? Před Říšským sněmem se odehrává poslední mise a má takovýhle zvláštní načítání. U každé mise tady máme takovou tu tabulku s úkolama, kterou můžete vidět vždycky na náhledovkách, ale tentokrát tu nic není. Takže nejsou tady úkoly, nemáme tady žádný popis ani nic takového. Jenom prostě, že se to bude odehrávat před Říšským sněmem. Velmi zvláštní, no a pojďme se teda na to podívat. Toto bude asi hodně zajímavá mise, si myslím. Zdá se, že nás čekají opravdu poslední minuty války. Tak, určitě bude nějaká ukázka, když je to poslední mise, že jo? Není? Dobře, žádná ukázka není. Tak, máme tady nějaký tank, máme tady IS-2, super. Samozřejmě v ní je náš hrdina se 4 hvězdama. Máme tady nějaký vojáky, plamenomečíky, 4x plamenomečíky, střelci se samopaly a kulomečíci. Jinak u solo misí je naprosto normální, že nemáte armádu, kterou jste normálně používali při hře, a dostanete nějakou nově vytvořenou armádu, jo, kterou prostě máte speciálně na tu misi. A ta mapa je teda pěkně malá. To jsme opravdu prostě před Říšským sněmem. A jdeme o něj bojovat, jo? To mě zajímá, jestli půjdeme i dovnitř, ale ne, to asi ne. Ne, dovnitř nepůjdeme. Hádám teda, že tam nepůjdeme, no a jdeme na to. A já tady koukám, my máme 25 výsadkářů, nebo 25krát prostě můžeme poslat výsadkáře, 20 bombardérů, 30 stíhacích bombardérů, 30 těžkých dělostřelstev a 5 průzkumných letounů. Tak já rovnou pošlu jeden průzkumný letoun, protože podívejte se, jak je ta mapa malá, jo. To je prostě, tady je konec mapy už. Tady je konec. Takže jsou nějaký budovy za Říšským sněmem a to je všechno. No dobře, ještě nám tady na mapě svítí nějaký spojenci. Jo, to máme tady. Dobře, jdeme na to. Jo, počkat, ještě úkoly. Jeden hlavní úkol, zlikvidujte všechny německé jednotky. Tohle je spíš taková bonusová mise, řekl bych. Tak jedem. Jo, tady máme ještě další jednotky. Pozor, odstřelovače a zdravotníky. No jasně, to přeci k pěchotě potřebujeme. Vytvoříme si rychle tým. Počkat, takhle. Na jedničku. Zdravotníci jsou tým 2. Spojenci už bojujou, jo? Aha, Říšský sněm je koukám pěkně bráněný. Snajpři, běžte do akce, tohle je vaše práce. Pomozte spojencům, honem. Tak, tank posuneme taky dopředu, i když pozor, tady nemáme žádný muniční nákladák ani žádný opravy. Snajpři, prostě ho tam střílejte, co jenom můžete. Pomozte spojencům, jestli to stihnete, no tak. Jo, ale tam je nějaký dělostředstvo, takže ostatní pokračujte dopředu a postarejte se o dělostředstvo. Zdravotníci dopředu, lečte naše snajpry. Kolik toho tam je? Kolik jich tam je? A tady mají dělo. To snad není možný. A další dělo. Dobře, už chápu, proč máme tolik náletů. Chci bombardéry. Chci bombardéry sem, sem. A třeba sem. A do toho chci výsadkáře. A chci ty výsadkáře úplně všude. Mezi nepřátelé. Výsadkáři obsadí ty děla. Takže tady kolem děla pošleme třeba 4x nebo 5x výsadkáře rovnou. A obsadíme ho. A ještě jedný výsadkáře pošleme sem. Tak jdeme na to! Tak pojďte! Pozor, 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 ne, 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 stáhněte se, stáhněte se! Tam není šance bojovat, to musí snajpři tohleto! Výborně, letadla jsou tady! No tak, snajpři, střílejte to! Už jsou u nás! Bombardéry, výborně, a teďka přicházejí na scénu výsadkáři! Vaše molotovy budou hodně potřeba, podívejte se na to, kolik jich sem padá! A oni běží další! Běžte do nich! Běžte do nich! A další běží ještě! Potřebujeme další bombardéry a nálety. Oni tu mají taky svoje výsadkáře. To dělo. Dostaňte dělo. No tak, no tak ještě, ještě. Aha, oni se tam teďka sednou další. Jasně, chápu. Snajpři, žijete ještě? Ne, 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 co se tu tady děje? Kolik jich sem jde do nás? Snajpři, utíkejte a schovejte se do budov. Do této budovy nejde vejít? No to snad ne. Běžte, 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 běžte! Tak, dobrý! A tank se stáhne k budově, rychle!
Musíme zachránit hrdinu, jak ty vás výsadkářema, bojujeme? Koukám, že boj jsme prohráli. Ty děla prostě zničíme bombardérama! Dobrý, jedno máme. A druhý jsem asi netrefil. Střelejte to sami při! Ne, kolik jich sem běží? Potřebujeme další výsadkáře na pomoc, dvakrát výsadkáře sem k nám. Dobrý. No posily, hurá! Ale nemůžeme za ně hrát. Stále přistřelejte to tam. Kolik tady je těch Němců? Dělostřelecký údery a je pošleme. Jsou hodně silní na pěchotu. Pěkně! To bychom měli. Pozor, spojenci! Ne! To dělo ještě. Jo, zničit. Tady jsou další spojenci, co útočej. Dobrý, děla jsou zničený. Sice je nemůžeme získat, ale jako nenechám se jistřit do těch děl. Rychle! Molotovi! Házejte molotovi! To nám teďka pomůže nejvíc. Ty jsou na pěchotu hodně dobrý. Tak ještě! Házejte to do nich! Ještě jeden molotov. Tahle ta mise je hrozně epická! Jo, to jsou ještě naše jednotky, utíkejte! Běžte rychle do města! A běžte dozadu, zjistěte, co je za nima vzadu. Těžký dělostředstvo, rychle, musí nás pokrejt. Slyším tanky? BAčka jedou! BAčka tady potřebujeme! Tady všude pěchota! Rychle BAčka, pomozte nám! Tohle je šílená mise! Ale úplně epická! Nepřátelský nálety, jasně. Teda čekal bych, že tady už opravdu nebudou mít žádný letadla, ale dobře. Ne! Ne, tady nás doženou! No, ale stejně tady není co vypálit, že jo, tak na co tu máme plamenomečíky, jenom prostě na tu jejich pěchotu? To bychom museli mít víc zdravotníků, aby to šlo použít. Ne, ty naše BAčka tam docela prohrávají. Dělostřelecký údery na jejich pěchotu, rychle! Pěkně! A vy bojujte. Jo, my ty BAčka můžeme teďka ovládat, jo! Dobře, tak některý spojence můžeme ovládat, některý ne, je v tom fakt velký zmatek, jeďte a střílejte! Pozor na tu raketu! BAčka budeme potřebovat, všichni pryč! Stáhneme se do této části těm budovám, kde máme snipery. Ty dva znepřízněte nemají HPčka, nemůžeme vyléčit, ale tím, že jsou v budově, tak je to v pohodě. Teda, tak to je začátek tohleto, to je masakr! Dobrý, tady přežili jedni plamenomečíci, takže běžte jistit, co tady ještě je vzadu. Co je za říšským sněmem. Jaká horda Němců sem běží! BAčka! Zakempěte to, ISK už je skoro bez nábojů, jestli přijedou nějaké jejich tanky, tak nevím, čím je budeme ničit. ISK má zakázanou střelbu odteď. A hrdina půjde do BAčka. Aleksandr Vladimírov. Tak tady vzadu teda nic opravdu není? Zatím. Můžeme zničit Říšský sněm? On má jakože vlastní HPčka. To by možná šlo, ne? Jinak tady vzadu teda asi nic není, jo, na té mapě jinak. A přes tu řeku se nedá dostat. Jasně. Ne! Ne! Snipři, střílejte! Parašutisti! Rychle! I sem na ty jejich raketomečíky, honem! BAčka, vystřílejte! Snipři, ústup! Ústup do budov! Tady, do ty budovy třeba. BAčka, jezděte. Jesko, střílej, já vím, že nemáš náboje moc, ale střílej, tohle prostě musíme zastavit. Takový spam, nepřátel! Další běžej. No! Ne, BAčko! My ho nemáme jak opravit. Dobrý, parašutisti jsou tady. Postarejte se o ty raketomečíky. Rychle se o ně postarejte. Dostaňte je. Dobrý, máme raketomečíky. Tak, parašutisti. Pojďte, nějak se skupte a bojujte. Snajpři, vy to střejte z těch budov, co můžete jenom. Ne. Učíkejte tady. Tady vzoru, učíkejte. A dostaňte je. Jenom ty dva jdou za váma. Pěkně. BAčko ještě máme to druhý, nebo už ne? To jsme asi... Počkej, my jsme ztratili to jedno, že jo? Jo, už máme jenom to s tím hrdinou. Ne, tady je! Uf, ale má 62 HPček, to je pěkně málo. Teda toho zdravotníka bych potřeboval zpátky a potřeboval bych ještě opravárenský nákladák. Tak jo, máme toho ještě docela dost. Pošleme průzkumné letadlo a budeme bombardovat. Budeme hodně bombardovat teďka. Tam je zásobovací stanice! Jdeme k ní! Ty jsem si teďka všiml, ale úplně náhodně, to jsem nečekal teda. To jsem rád, že tam je, takže rychle. Potřebujeme léčení, potřebujeme opravy, potřebujeme všechno. Snipři, pojďte taky. Musíte se vyléčit. Tyhle už mají 4 hvězdy, ale mají 11 HPček. To je dobrý, no. Ty se musí vyléčit hodně rychle. Pokračujeme k zásobovací stanici. Jasně, tam je pořád dost Němců před Říšským sněmem.
Když se vyléčíme, tak by to mohlo být v pohodě, ale víme, že oni odtamtud od někde ještě přibíhali další, že jo, takže pozor. Můžou možná přijít ještě další, to, že nejsou tady vzadu vidět nikde, to ještě nic neznamená. Jestli nevybíhají teda přímo z té budovy, což by taky mohli, a to by bylo dost zajímavý. Jdeme pro zásobovací stanici. Do té doby nebudu teda bombardovat, dokud se nevyléčíme, nebudu riskovat. Že tím přilákám další nepřátele. Ale jestliže můžeme vyléčit naše snipery, tak to bude dost důležitý. Ale dáme teďka asi druhou rychlost, protože stejně tady nikdo není, takže se můžeme v klidu vyléčit. A v klidu opravit samozřejmě i. Vyléčíme teda i ty výsadkáře, i když těch můžeme mít ještě hodně. A asi si je sem teďka nebudeme posílat další výsadkáře, ale spíš ty výsadkáře použijeme jakože hodíme, nejdřív tam dáme prostě dělostřelecký údery a nálety na nepřítele a potom tam na to místo hodíme ty výsadkáře, aby to tam obsadili, že se, to bude asi tak nějak nejlepší. A dám teda, že další spojenci už nám asi jen tak nepřijdou. Tak BAčka budeme mít za chvilku opravený. To pokud nepřítel nemá nějaký protitankový pušky, minomečíky nebo něco takového, tak s těma BAčkama nic nedokážou udělat. Jo, náš hrdina půjde zpátky do ISka. Jo, jasně, vyléčit hrdinu. Tak a do ISka a teďka ještě teda hlavně ty snipery, ty jsou nejdůležitější tady. To mě mrzí, že o jedny snipery jsme přišli, protože ty by se nám ještě dost hodili. Ale zase tyhle ty snipery už mají hodně hvězdiček a když jsme je dostali na začátku, tak neměli ani jednu. Což nechápu, protože třeba ty plamenomečíci ty měli spousty. Dobrý, takhle se za chviličku vyléčíme. No a můžeme jít na to no. Máme ještě molotovy, tyhle mají molotovy, tyhle mají granáty. Granáty na tu pěchotu nejsou tak dobrý, jako taky ubližují pěchotě samozřejmě, ale jo, molotovy jsou tisíckrát lepší, fakt jako tisíckrát. No a naše nová základna bude tady u té zásobovací stanice, s tím, že já sem pošlu teda ještě jedny parašutisty, ať toho tu máme dost, kdyby nepřítel zautočil a ostatní už si necháme. Tak máme spousty stíhacích bombardérů, ale ty jsou dobrý na ty děla nebo na nějaký tanky, že jo, ale to tady nikde není nic takového. Takže nevím co s tím úplně. Dobrý, další výsadkáři dorazili. No a naši snipři se můžou vydat na nějakou akci zatím. Uvidíme co tam dokážou udělat s tím. Jako to, že můžeme ty snipery vyléčit, to je dost důležitý teďka. No, dáme normální rychlost a jdeme to omrknout. Tak co, přijdou ještě nějaký další nepřátel nebo už je to všechno? A zdravotníci. Jo, tolik sniperů je fakt masakr. Prostě střílejte do všech. Jo. Snipři. Snipři jsou výborní. Pěkně, jak popadali. Ještě toho posledního, tak. Pozor, bomba! Dobrý. Oh, ale jdou za náma ještě. Přeci jenom stáhněte se. A na scénu nastoupí BAčka. Tak výsadkáři budou tým 2. Tak BAčka a budou je podporovat snipři. To je podle mě dobrá kombinace. Výsadkáři tam budou, kdyby nepřítel zautočil s nějak moc jednotkama najednou a ISko brání zatím teda základnu teďka. Pěkně. Pokračujte. Ty BAčka, ty se nám hodně hodí, to jako je fajn, že jsme dostali. Pěkně. BAčka, čekejte vepředu jenom. Oni totiž mají vojáky, který neprostřelují BAčka, jo, což je hustý. Tak, další. Pěkný. Že by to bylo všechno tohle? Že by byl říšský sněm náš? Že tamhle jsou jejich výsadkáři, jasně. No tak v tom případě bych chtěl ještě jednu naši skupinu výsadkářů poslat tady dál do města, ale myslím si, že to asi nic nebude. I plamenomečíci, vyběžte tak nějak dál a proskoumejte to v rychlosti. Tohle je právě opravdu, jsme na konci mise. A tím teda úplně i na konci kampaně za Rusáky. Pěkně. Tak, dalšího, posledního. Jo. Výborně, dobíjíme Říšský sněm. No, výborně! That's all I ever desired too. I have waited so long for this day. Tell me, are you married? Excuse me? What? No. My wife and my daughter are waiting for me back home. My second grandchild, Sir Josh. Just been born. They say he's quite like me.
May I give you some advice? Get married. Believe me, it's the best thing a man can do. Medic! Quick! I need a medic here! Get us a medic right now! I think I've been hit by shrapnel. Let me see. As far as I can see, it's not that serious. Let me take a look at this, Comrade Lieutenant. Alexander! Alexander! Is that you? Katya. Yes, it's really you. But I heard you were dead. Oh, you know. My dear Katya, it would take a lot more to finish me off. Are you actually listening to me? Oh, I'm sorry. I'll get it right now. Dokázali jsme to! Vítězství je naše! I když prej to bylo špatně, protože jsme měli moc velký ztráty, ale jako... Tady se s tím fakt moc dělat nedalo. Říšský sněm byl dobyt a ukončili jsme druhou světovou válku. Výborně, je to za náma. Tímhle končí kampaň za Rusáky. Já si myslím, že ten konec je úplně úžasný a za mě prostě velký palec nahoru. Mně se tohle to maximálně líbilo a doufám, jestli to líbilo i vám. A co nás teda čeká příště? Příště nás čeká kampaň za Spojence. Vrátíme se trošku zpátky. Nebudeme začínat na konci druhé světové války, nebojte se. Kampaň za Spojence není o tom, že bychom bojovali proti Rusákům, nic takového, ale přejdeme prostě na západní frontu. A teďka úplně přesně nevím, do jaký doby na západní frontě, ale víte moc dobře, že ta mise, jakoby první pro hravice hráčů, že jo, multiplayer, kdy tam bude i Tamas se mnou, se jmenuje Tiger na obzoru, takže... Už tam prostě jezdí Tigry, jo, už je to po vylodění v Normandii. Pravděpodobně právě tím vylodením si společně ještě projdeme, protože čekají nás nejdřív nějaký solo mise, než opět pozveme zpátky Tamase a na ty se podíváme asi příště. Takže příště společně začneme spojeneckou kampaň a čeká nás první solo mise za Spojence, čeká nás nový hrdina, třetí nejtěžší kampaň. Jsem zvědav, jaký to bude. A doufám, že to bude aspoň tak dobrý jako kampaň za Rusáky, protože ta byla skvělá a bavila mě snad ještě víc než kampaň za Němce. I když teda kampaň za Němce byla se zajímavá tím, že tam byly všemožný různý tančíky, že byly tam francouzský tanky, polský tanky, celkově ty mise byly dost zajímavý. Tady u těch Rusáků to většinou bylo takový, že prostě projít něco a vyčistit jenom. U těch Němců jsme doprovázeli různý konvoje a takovýhle věcičky. Jako jo, u těch Rusáků ze začátku taky, ale podle mě ty pozdější mise u těch Rusáků byly hodně prostě jenom o tom projít nějaký města a vyčistit ho. Jako třeba to bylo v té Budapešti, nebo jako to bylo, když jsme přímo obléhali Berlín, jo. Bylo to prostě jakový, že většinou ty úkoly byly jenom prostě vyčistit město a hotovo. Uvidíme teda, co nás čeká u Američanů a zjistíme to společně už příště. Já doufám, že jste si konec kampaně za Rusáky užili, protože pokud ano, tak tohle video ohodnočte palcem nahoru, hoďte tam velký like. Dáte mi tím i najevo, že byste co nejdříve chtěli vidět začátek kampaně za Spojence. Já se na to dost těším, no a uvidíme. Uvidíme, jaká ta kampaň bude. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. A nebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře. A já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Třeba u pokračování Panzeru 1. Takže zatím, čau!